A je to. Pat a Mat znovu v akci. Nové příhody našich známých kutilů opět v kině. Postavit kolotoč? Posekat zahradu? Vyčistit komín? Vyhnat krtka? Pro tyhle dva žádný problém. Další série nápadů, katastrof a originálních řešení je tady. Pro kutily není žádná komplikace překážkou a žádná výzva dostatečně velká. Pat a Mat přináší zábavu na ostří šroubováku a legraci, až se hřebiky budou prohýbat. Doma to raději nezkoušejte. Pat a Mat znovu v akci. V kinech od 7.6. Přijďte nebo uvidíte. Tady vlastně neuvidíte.